kupuješ ty? Já ještě nevím, možná pracovnu, nebo... Oh, hele! Méďa, kterého Stewart vyhrál na pouti. Měl takovou radost. Jo, ať se snažili o 106, jeho věk stejně neuhodli. Až ho uvidím, tak mu ho dám. Ozval se ti vůbec od té doby? Ne, čekal bych, že se ozve, až se zabydlí. Asi nemá čas. Zvednout telefon, ale koukat na nouzové přistání přes moje předplatné čas měl. Co se to děje? To se nám stýská? Ale ne, to není ten pocit. Nebo je? Ovšem, že ne. Bylo s ním zbláznění. Jako když si chtěla péct koláč a on nám snědl všechny borůvky. Bože! A pak nám ještě lhal, ale měl modré zuby. To bylo roztomilé. Jo. Jo, nám se fakt stýská. Napadlo mě, že bychom klidně mohli jméno pro ten asteroid složit z našich dvou jmén. To je skvělý nápad. Mám to. Nazveme ho Cooper. A kde jsou obě jména? Q z Kutra pálí a Pr z Cooper. Takže Cooper z K na začátku. To zní hloupě. Ahoj. Leonarde, nesu skvělé zprávy. Objevili jsme společně středně velký asteroid. Páni, to je úžasné. Já mám dneska docela dobrou náladu. Takže teď asi budeme mluvit o tobě. No to budeme, protože mi doktorka Gallo pomohla uvědomit si, že jsem sebehoden a na mých pocitech záleží. To jsem se dozvěděl zadarmo z plakátu s kočkou. Dobře, zpět ke mně. Objevil jsem asteroid a teď ho můžu pojmenovat. Pojmenovat ho můžeme my. Nejde o nás, jde o to, co je nejlepší pro něj. A jak ho chceš pojmenovat? No, já jsem se ještě nerozhodl. My jsme se ještě nerozhodli. Jasně, plakáte s kočkou, neplandej. Fajn by bylo dát mu jméno po našich holkách. Potěšilo by je to. Tak tohle je skvělý nápad. Skutku, vypadá dost romanticky, ale je to jen kámen ve vesmíru, co mě osvobodí od Valentína. Tak co bys třeba řekl tomu zkombinovat jejich jména? To beru. Vezmeme A a M z Amy a pak I z Emily. To je jen Amy. Přesně, vidíš, jak spolupracujeme. A v dvojitě slepém pokusu se Placinex ukázal jako efektivní při léčbě všech úzkostí. Hele, a to je vtipné. Kluci v laborce se báli, že úřady Placinex neschválí. Začali ho brát a přestali se bát. Chápu. Máte nějaké otázky? Jednu. Když jste přemluvila muže, aby se vydával za pacienta, abyste se ke mně dostala, co jste si myslela? Já... myslela otázku k tomu léku. Vím, co jste myslela. To neřešme a promluvme si, proč jste si vzala Leonarda. Já to nechci. Máme tu muže vychovaného dominantní ženou, která určovala každý aspekt jeho formativních let. Myslíte, že se snaží si ten vztah uchovat tím, že si našel partnerku jako vy? Víte, já jsem dřív nosila